Domky, které jsme prohlíželi, ale nekoupili. Už delší dobu přemýšlíme o tom, že bychom se přestěhovali z bytu v Praze někam na vesnici. No a naší první destinace byly Podkrkonoši. První dům jsme si prohlédli jen zvenku, dovnitř jsme ani nešli. Přímo na pozemku protéká potok, což pro nás bylo spíš mínus. Báli jsme se budoucích problémů s podmáčením a celý pozemek působil hodně mokře a vlhce. Další domek měl velmi krásnou fasádu, střechu a nádherný výhled. Ale vyděsily nás velké praskliny na fasádě. Jak jsme se dozvěděli později, dům má mírně sedlý základ. Uvnitř byly vidět stopy vlhkosti, konstrukce střechy nebyla v dobrém stavu, zkrátka v domě nebylo vlastně nic. Čekala by ho kompletní rekonstrukce. Chceme velký pozemek, minimálně 3000. Ale tenhle byl rozdělený na malé části, rozeseté po celé vesnici. Příroda kolem byla sice nádherná, ale dům pro nás nebyl vhodný. Třetí domeček zvenku se mi moc líbil, velký zelený pozemek bez sousedů, ale na webu nebyly žádné fotky interiéru a my jsme se velmi rychle pochopili proč. No, zkrátka nevyhovuje. Poslední dům v oblasti Podkrkonoši měl nádherný výhled. Přístup k němu byl ale velmi komplikovaný, a to i s SUV. Pozemek byl na hodně prudkém svahu a celkově jsme s tím domem prostě necítili žádný meč. Bylo nám líto, že jsme nic nenašli, a tak jsme se vydali zpátky domů. Ale nevadí, hledáme dál, můžete se těšit na další díly.